Zdravím vás lidi u mikrofonu Belero a vítám vás u 5. dílu na hru Planet Zoo. Dnes se podíváme konečně blíže na zvířata. Takže v první řadě najdeme si jakékoliv zvíře. Dáme si tady třeba tygra. A můžeme podívat se do záložek. Tady vidíme hned nahoře jméno. Můžeme si každé zvíře pojmenovat, jak chceme. Potom vlastně tady tu značku u zvířete, to je přitažlivost zvířete, má vlastně hodnoty. Je buď tahle značka, pak je bronzová, stříbrná a zlatá. To získáváte vlastně genama, které najdeme tady, genetika na konci, k tomu vám řeknu potom blíž. A tady vlastně hodnocení, které dostává v podstatě od návštěvníků. Tady vidíme, jestli je samec nebo samice a tady můžeme použít nebo odebrat antikoncepci. Když budeme mít třeba nějaký druh nebo ve výběhu víc zvířat, tak se podíváme na genetiku, řekneme, tady ten má špatnou genetiku, tak mu dáme antikoncepci a nebude se nám vlastně tady tenhle množit. Potom tady máme stav, je dospělý, věk v letech. Tady potom najdeme kniha rodokmenu, tak tady vlastně vidíme časovou osu. Narozen, dospělost, starší kus, už je momentálně a tady je potom smrt. Takže zabezpečení, tady je vlastně celkové hodnocení blaha zvířete. První tady máme potom výživu. Ve výživě je si vlastně jak velký hlad má zvíře. Tady je, vidíme kvalita posledního jídla. Je to vlastně jídlo, které zkoumeme. Můžeme vyzkoumat potom lepší kvalitu. A nebo taky, když máme, dejme tomu, nižší zdi, nebo tady třeba mají přístup lidi, tak můžou házet jídlo, které nakoupí v bufetě, tak můžou krmit zvířata. A to tam jsou potom cedulky ve zařízení, tady koše a zabezpečení a tady je bezpečnostní značka nekrmit, tak potom máte menší pravděpodobnost, že vám budou zvíře krmit nějakýma hamburgrama a to do hydratace, jestli má zvíře žízeň, vlastně na to jsou potom tady takové studny, která se doplňuje automaticky, nebo jsou potom normální klasické misky, kterou doplňuje ošetřovatel, a nebo když máme aspoň postavené nějaké malé jezírko, když nemá doplněnou po případě vodu, může se napít i z jezírka. Čistota poslední vody, to jsem říkal v minulém díle, to se odvíjí vlastně od zařízení. Tady vidíme vlastně vodu, čistotu, takže musíme mít napojené na všechny čističky, aspoň stačí, když se to krém dotkne, tak voda pak bude čistá. Společnost. Tady vidíme sociální skupinu. Každé zvíře má jiné vlastně požadavky, v podstatě to najdeme opět vlevo nahoře, je zoopedie. Tady si například najdeme tygra. A tady vlastně v druhé konce najdeme, jak potřebuje velký výběh, to je vlastně tady ten prostor, co je hned pod sociální skupinou. Tady jestli potřebuje ve výběhu potom vodu, pod tím máme, v jakém prostředí žije, 12 až 40 stupňů, vlevo kolik potřebuje prostoru nalezení a pod tím vlastně jaký stupeň potřebuje oplocení. Takže třetí stupeň oplocení, minimální výška 3 metry. Další máme data o druhu. A tady vlastně vidíme hned společenstvo a velikost skupiny. 1 až 2. Jeden samec, jedna samice. Takže momentálně to takhle ve výběhu máme. Kdybychom měli, dejme tomu, dva samce, tak potom zvířata mezi sebou zapasí, jsou zraněná, je nutno potom přivolávat veterináře tlačítkem tady dole kartě zvířete a sníží se mu samozřejmě ta sociální skupina, kterou máme momentálně na 100%.
Když už máme otevřenou zoopedii, tak vlastně tady najdete veškeré informace o zvířeti. Například tady věk pohlavní dospělosti je 4 roky, takže až ve 4 letech ho budete moct prodat, rozmnožovat a td. Potom vlastně tady se podíváme nahoře, je stav výzkumu, tady vidíme, co všechno máme vyzkoumané, plus zajímavosti, interakce mezi druhy. Tygr nemá, ale dejme tomu slon, může být ve výběhu s těmito zvířaty. A na konci máme světové rekordy, ty beta verze zatím nefungují. A úplně vpravo se můžeme přepnout přímo na ten výzkum zvířete a momentálně teďka se mi vyzkoumalo zvíře Paf korunkový. Jo, mám tady zapnuté výzkumy. Tygra vlastně mám celého vyzkoumaného. Teďka momentálně mám tady bonus pokročilého výzkumu. Takže i když je hotové, tak vlastně jde zvíře dál zkoumat, ale jaký potom bonus dostanu, to ještě nevím. Tak daleko jsem tady ještě nezašel. Tady máme stres. Tady vidíme, že zvíře je klidné. Některé zvířata vyžadují pozornost, některé ne. Tak jsem zmiňoval v díle o bariérách. Pokud zvíře je plaché, tak potřebuje jednosměrné sklo, že do výběhu půjde vidět a z výběhu potom ne. Pro ukázku ještě jednou tady vlastně zmačkneme na tu danou bariéru. Pokud máme ze sklem, tady vpravo dole máme okno, tak dáme jednosměrné sklo, vypneme, no, vypneme, vidíme, že sklo stmavlo, ale z druhé strany je naprosto čiré. Nebo máme potom bariéru, která je přímo jednosměrné sklo nebo sklo bez těch rámů. Takže zmačneme si zpátky na zvíře. To by vlastně bylo ke společnosti všechno. Další kolonku tu máme výběh. Tady je čistota výběhu. Závisí na tom ta voda, potom staré jídlo, mršiny, špinavá voda, když jsou misky, nebo fikaly, které nevyčistil ošetřovatel. Takže když jich máte málo těch ošetřovatelů, takže pravděpodobně čistota půjde dolů. Teplota, jak jsme se dívali v zoopedii, tady je, tygr potřebuje 12 až 40 stupňů. Dole úplně na liště vidíme, že teplota venku je momentálně 37 stupňů. Teplotu ve výběhu můžeme regulovat, dáme výběh. Dole vlevo úplně máme ohřívače, chladiče. Máme buď chladič nebo ohřívač. Jak zvolíme chladič, zmačkneme na chladič, tady si nastavíme vlastně to menší, ne to velké, tam je aktuální teplota, dole máme jakou teplotu nastavíme, takže nastavíme dejme tomu 30 stupňů a tady si nastavíme rozsah 20 až 0 a vidíme aj jednotky elektřiny. Takže samozřejmě čím víc toho budeme mít, tím budeme mít i větší spotřebu za energie, budeme víc platit i samozřejmě za energie a dole vidíme změna teploty o prostředí, takže teplota šla 8 stupňů dolů. Průběžné náklady na elektřinu zatím tady v betě nejsou ukázány. Takže takhle můžeme snížit nebo naopak ohřívačem zvýšit teplotu ve výběhu. Ještě jednou se vrátím do radaru. Nahoře vidíme samozřejmě škálu barevnosti, takže vidíme, že voda je studenější a jakákoliv vlastně místo, které je ve stínu, tak samozřejmě tam je menší teplota, takže i tam se může zvíře ochladit. A další ve výběhu máme terén. Tento terén odpovídá potřebám tohoto zvířete. Terén najdeme v další záložce, to taky projedeme. Rostliny taky najdeme v další záložce. Pevné přístřeší je tady, to jsem taky říkal, že najdeme v radaru, výběh a tady přístřeší, takže vidíme,
velikost přístřeší. My už máme zapnuté vlastně, co jsem ukázal taky v minulém videu, tady je schodná plocha, takže vidíme, kde se zvíře dostane, takže vidíme, že nám tady třeba po kamenech skákat nebude. Takže pokud bychom chtěli, museli bychom to předělat tak, aby se na ty kameny dostali. Tak to máme to pevné přístřeší, tady máme blaho zvířete, potravní spokojenost. Teďka vám ukážu taky důležitou věc, je to takhle schované, nevím z jakého důvodu, že zmačkneme ne na zvíře, ale zmačkneme na výběh. Tak ve třetí záložce jsou zvířata a tady vidíme, že máme zvířata dva, tady se můžeme podívat vlastně jaké a hned pod tím je obsah výběhu a tady vlastně vidíme i hračkové příslušenství, které jsou taky hned pod kolonkou ve zvířeti, ale tady je kvalita potravy stupeň 2. My už máme vyzkoumaný kvalitu potravy stupeň 3, takže přepnu, i když je třeba spokojený, takže se mi zvýší náklad na kilo. Jo, potravy pro zvíře, takže když tady je blaho, kdyby byla potravní spokojenost malá, nutno vyzkoumat, smačknout na výběh, dát zvíře a tam vlastně nastavit lepší kvalitu zvířete a potom ne zvířete, lepší kvalitu potravy pro zvíře a ošetřovatel potom bude chystat vlastně lepší kvalitu. Spokojenost s hračkami, to jsme taky viděli, jaké máme zvíře, tady vidíme zvlhčovač, že tu máme dvakrát pytel s pachem kořisti a tady vidíme, že už jsou nespokojení. Máme tady kůl, deska, kole, haď, deska. Momentálně tady nemáme asi žádné, ano, tady máme tu kostku. Zmačkneme na tu kostku. Tady je obohacení 20 a my můžeme restartovat obohacení a když už by bylo v podstatě tady kvalita 0, když jde to obohacení dolů, tím restartem bychom měli potom to obohacení zase zpátky vlastně vrátit, protože časem samozřejmě ty zvířata, ta hračka přestane zajímat. Takže to bychom měli tady k té první karčičce všechno. Tady máme, jak jsem říkal, přivolat veterináře nebo ošetřovatele. Veterinář se přivolá, když je zvíře zraněné. Ošetřovatel, když zvíře má, dejme tomu, hlad, hydratovaný. Většinou vás vždycky upozorní, koho byste měli zavolat. Tady máme ten terén. Takže to je hlavně o stavbě výběhu. Tady vlastně máme, jaký druh terénu zvíře potřebuje. To vlastně najdeme úplně vpravo dole terén, tady to malování tím štětcem a zvolíme daný terén, namalujeme dle potřeb, hned se nám to mění, takže vidíme aktuálně hned. Tady vlastně hned nad tím vidíme, jak velký máme výběh, momentálně máme 4000 metrů čtverečních necelých a lomeno stačí jenom 816, to taky najdeme vlastně v té zoopedii Tiger a tady, jak jsem říkal, 705 jsou dva, takže potřebuji asi 816. Tady je vždycky, to je minimální požadavek na výběh. Nahoře vidíme ještě terén, ten vidíme, že máme 100% a potom to pevné přístřeší, to máme vlastně i na té první záložce, jak je spokojený. Další máme prostředí, tady vidíme spokojenost s rostlinami, pokrytí cca 29%, musí vlastně být v té lince pokryto a dole vidíme ještě takhle rozsah, tu jsou kontinenty, že v Asii, tady máme biomy tropický, mírné podnebí traviny a dole je seznam rostlin, které tady máme. Rostliny, které se jim nelíbí, tak se jim objeví takový úplně spodní rostlina, rákos obecný, objeví se vykřičník, rostlina není ze stejného prostředí jako zvíře. Víte, že zase nějaký extrémní vliv to na to zvíře nemá, takže když se vám tam bude nějaká rostlinka líbit, nic se nestane, že tam bude mít trošku jinou, než vyžaduje, ale v přírodě si můžeme potom vyfiltrovat. Není to tak ve výběhu, že podle zvířete, ale potom si vlastně dáme
biom, tady mám teda ten tropický, to je to mírné podnebí a traviny, tak a kontinent Asie. Takže tady vidíme seznam rostlin, které, dáme třeba tady rostliny přímo, které rostliny můžou být ve výběhu. Není to úplně, mám taky pocit, že tady je i ten hrákos někde, který se jim, ano, který se jim nelíbí, takže hned tady nahoře se nám objevil. Ano, to je on, že se jim ten hrákos nelíbí. Takže ho dáme pryč, mně se taky nelíbí, takže je to takové vždycky při stavbě těch, nebo při vkládání těch rostlin do výběhu vždycky mít rozkliklé to zvíře, podívat se, jestli se mu líbí, nelíbí. Takže to bychom měli to prostředí. Další máme to blaho zvířete. To, co jsme taky našli vlastně na té první straně. A tady vidíme, jak je spokojenost s hračkami. Tady máme 124/110, i když hračky už se jí moc nelíbí, tak celkový průměr máme nad, takže zvíře je spokojené. Tady je ta kniha rodokmenu, kterou jsem ukazoval. Vlastně věk to zvířete, za chvilku nám asi tygr umře. Tady je společnost, taky vlastně jsme našli na té první straně, plus tady máme ještě populaci 2, takže spokojené a genetika. Tady vlastně je genetika toho zvířete, co důležité je vlastně třetí je plodnost. To je hodně důležité, když kupujete zvíře, jestli tam je nula, tak to nekupujte, protože se vám nebude množit. Čím lepší ta genetika, tak když najdeme na první, jak jsem vám hned ze začátku říkal, jak je ta přitažlivost zvířete, čím lepší genetika, tím lepší přitažlivost zvířete a potom máte vlastně ty medaile bronzové, stříbrné a zlaté. A tady dáme porovnat partnery, takhle, a vidíme, že je tady snížená plodnost, protože to jsou sourozenci, takže tady je šance na úspěšné oplodnění pouze 26%. A vidíme, že genový potenciál dlouhověkosti mají oba dva nulu, takže potomek by měl na nule. Genový potenciál velikosti by byl plus minus, no taky vlastně 33%, tady vidíme, vlevo vpravo mají stejné, takže tam by se nic nezměnilo. Genový potenciál plodnosti v rozmezí celém, jo, takže by mohlo být, dejme tomu od těch, vypadá tak, dejme tomu 10 až těch 90%, genový potenciál imunity taky. Co je hlavně tady v tomhle důležité, jak se podíváme na přehled zvířete, jak tady píše zabezpečení, to je v podstatě blaho zvířete, tak pokud by bylo blaho menší jak 66%, tak vždycky se vám potomek narodí horší, než jsou rodiče. Takže doporučuji mít vždycky blaho větší. Tady se podíváme na varana. Takhle vypadá ta zlatá medaile. Jo, je to v podstatě, i když má, dejme tomu zlatou medaili, přitažlivost má daleko menší, jak ten tygr. Jo, ten měl 7500 bez medaile a tady ten má vlastně 1662 ze zlatou medaili, protože je to jiný druh. Čím vzácnější druh, tím má vlastně větší přitažlivost. Takže tady dáme genetiku, porovnat partnery. Tady vidíme, že máme ve výběhu 2, takže tady s tímhle by to měl takhle. Tady vlastně tu se nám to nějak nemění, dáme změnit otce. Takže tady vidíme, jak by vypadalo vlastně, jak by vypadal potomek. Tady mám třeba varana vpravo, který má dokonce 2000 přitažlivost a taky samozřejmě zlatý. Tady vlastně i nevím, proč tu je šance na podnění. To je všechno asi, než asi, ale furt dookola jsem nepřidával žádné zvíře, takže je to v podstatě ze stejného vrhu. Tím pádem tam se snižuje ta šance na oplodnění, proto v plné verzi potom půjde měnit ty zvířata mezi přáteli, co budete mít, po případě vyměňovat s lidma, prodávat na trhu a měnit. Takže to není jenom, že budete mít dva dobré kousky a do nekonečna je budete
množit a prodávat, vydělávat, je třeba sem tam to s někým obměnit. Tady vlastně vidíme jenom to, už jenom jo, tu přitažlivost detailněji. Jo, tady je vlastně přitažlivost toho druhu, je 1500 a hodnocení je plus 162, proto má 1600 a vlastně ten druhý, ten 2000, ne, tak to je ještě jiný. Jo, zase má větší, tady vidíme pod tím hned fyzické vlastnosti, je 20 17 metrů dlouhý, měl 0 potomku, 0 krát byl těhotný, tak to je samec, to je jasné, ani jednou neutekl, ani jednou se nepobil, zranění 0, infekce taky 0, takže tady vidíme potom úplně dole, takže tady ti ještě neměli potomky, ale podíváme se tady na opice, zase je máme zavřené, to je momentálně chyba Betty, takže tady vidíme, že tahle opice nám už utekla 6krát, pobila se 4krát, jo, takže tam zjistíme takové bližší informace. Potom v plné verzi, v momentálně v betě to není, bude, že zvíře bude moct onemocnět, nemoci už se můžeme podívat, když dáme v levou záložku, vlevo dole zoo, dáme veterinární výzkum a když se jedeme dolů, tak tady ty viry, takže uvidíme, že vlastně v plné verzi bude borelioza, tetanus, klasická prasečí chřipka a tedy a budeme to samozřejmě muset potom s těma veterinářema zkoumat, tak jak zkoumáme vlastně to zvíře, tak budeme zkoumat potom ty nemoci, aby jsme mohli zvířata léčit. Potom vlastně při každém koupí zvířete doporučuji dát, momentálně v té betě to není třeba, ale potom v té plné verzi doporučuji dát. Tady máme karanténu, vždycky dát zvíře do karantény, jestli se neprojeví nějaká nemoc a potom vlastně dát zvíře teprve do výběhu. Když máme zvíře, dejme tomu zraněné nějaké, pojďme si, jestli nějaké máme, tady máme zraněného nosorožce. Takže my ho dáme ho přesunout, tady se nám ukáže, kde všude ho můžeme přesunout a my ho přesuneme do karantény. Do karantény vlastně může přesunout ošetřovatel nebo pečovatel. Pečovatel je vlastně, by se dalo říct, takový uklízeč, ale není pojmenovaný jako by uklízeč, protože pečuje i o zvířata, ale taky i o vlastně o zoo. Tady vidíme, že se vlastně uklízí hlavičky a může hned druhá kolonka přepravit zvíře. Jo, takže může taky přepravovat zvíře. No, když máme zaneprázdněné veterináře, tak vlastně nám dejme tomu ten pečovatel nebo ošetřovatel přepraví to zvíře. Tak už tady je, vidíte, zrovna je tady pečovatel, tak nám přepraví zvíře přepraví nám zvíře do karantény, kde se zvíře nevždycky, ale pokud není nějak vážně nemocné, tak se může, ještě máme tady karanténu blíže, takže nám ho dá tady. Odpojíme se od něho, takže zvíře se nám může vyléčit i samo v té karanténě. A pokud ne, tak si ho vlastně nějak veterinář bude mít čas, tak si ho vyzvedne určitě, pokud máte zraněné zvíře, málo veterinářů nebo zaneprázdněné. Doporučuji vždycky opravdu přesunout té karantény, protože v té karanténě se to zvíře nehorší, ale zůstane, pokud ho necháte ve výběhu, může vám klidně aj umřít. A nemusíte mít strach, vlastně zvíře si vždycky potom vyzvedne ten veterinář. Takže nenechávat zbytečně zraněné nebo nemocné zvířata v tom výběhu. No teďka tady vlastně vidíme, že nebezpečné zvíře uprchlo, to je, jak říkám, ta chyba, ono neuprchlo, vždycky se nějak zavře do té krabice automaticky. Když uprchne zvíře, momentálně žádné nemáme a asi ani nebudeme žádné, nebo vám můžu ukázat, tady dejme tomu, jestli nám uprchne nějaké zvíře, upravit bariéru, tady vymažeme, necháme utéct zvíře, zrychlíme. Uteče nám někdo? Tak. Nám utakla. Hned nám to zazvoní. Uprchlo nebezpečné zvíře. Vidíme žirafa. Já to teďka pauznu.
nám jich neuteče víc, dostavím to tady zpátky. Takhle a vlastně zmačkneme na zvíře, buď ho můžeme nouzově nechat odchytit za 1000 dolarů, to se automaticky zavře zvíře hned do krabice, pak ho pečovatel, veterinář nebo ošetřovatel přenese, nebo dáme tady přivolat veterináře, dvakrát kliknu na zvíře, ať ho sledujeme, spustíme hru, počkáme na veterináře, který vlastně přiběhne s puškou, uvidíme odkud, trošku si to zrychlíme a už tady běží, vpravo můžeme vidět, kolem plotu běží veterinář, vytáhne pušku a zvíře nám uspí. Tak, máme uspané, zavře do krabice, odnese zpátky do výběhu. Tak, nezapomněli jsme na něco? Já si myslím, že asi ne. Tady ještě, když tak se podíváme do toho výběhu, což jsem ale říkal, tady si potom vlastně vyfiltrujeme, nemáme podle druhu, si vyfiltrujeme zvíře, takže dáme třeba tady tu žirafu, dáme si tady všechno a tady vidíme všechny věci pro žirafy, které už můžete vidět ve výběhu. To jsou vlastně, buď tady máme jídlo, voda, tady vlastně vidíme ty krmící stanice, vodní stanice, přístřežky buď už hotové, nebo vámi uložené, nebo pouze jenom takové seno, které si uložíte do nově postavené. To jsou ty ohřívače, jak jsem říkal, nebo tady jsou ty hračky. Tady vlastně jsou hračky, do kterých se dává jídlo, nebo jsou normálně klasické hračky. A potom po čem lézt, tady vlastně, to jsou jenom pro žirafy, není, že to je potom pro opice, se vám tady ukážou. No, co ještě, tady podíváme se ještě teda na výběh, jestli tu máme něco. Tady vidíme akorát ten rozsah, vlastně v tom výběhu té teploty. Tady vidíme vlastně na výběhu taky, jaké máme ty rostliny, nejenom to zvíře, jak je s čím spokojeno, ale i ve výběhu. Nejde pomačkaním, nejde bohužel přepnout na rostlinu, doufám, že potom v plné verzi nebo časem to přibíde, protože někdy mám nějakou rostlinu, která nejde vidět nebo pouze přesahuje, tak jak tady tahle přesahuje ven, tak když přesahuje dovnitř, tak se taky objeví, že je ve výběhu a zvíře to může vadit a potom máme problém ji najít. Tady vlastně jsou ty zvířata, jak jsem říkal, tady máme i víc druhů, takže podívám se, tady máme zase vyskoumané lepší a tady je ten vlastně obsah, taky už máme vyskoumané, dáme jim lepší kvalitu potravy, tady taky, takže vidíme každé zvíře zvlášť, kolik má hraček a kvalitu potravy. A tady ještě jsem chtěl, je to zvířete. Tady vlastně jo, můžeme dát třeba zavřít všechna zvířata do klece, když chcete něco předělat, přestěhovat je, nechcete je cvakat na 10 zvířat po jednom, tak si je zavřete všechny do klece. Tady je deník, tady vidíte průběh finance na opravy, na krmení. A tady je údržba, vlastně kdo vám chodí na údržbu, čas od poslední navštěvy. A do jaké chaty potom údržbař chodí. No, já si myslím, že to bude asi vše. Ještě máme chvilku času, takže vám ukážu ještě, když zmačkneme, tady vlastně to je ta středisko pro zaměstnance. Když zmačkneme vpravo benefity, tady můžeme zvolit ještě benefity pro vlastně pro ty zaměstnance. Vím, že v Planet Coaster šlo přímo zvolit, kteří zaměstnanci do té budovy můžou, nevím, jestli to tady taky někde je. Každopádně tady můžete zvolit přímo nějaký benefit. Benefity potom najdete, detaily vlevo nahoře v nápovědách, co každý benefit vlastně, nebo vlastně stačí jenom najet, co zvyšuje vlastně, jaký benefit u zaměstnanců. Je to pouze tady momentálně 100 dolarů ročně, takže to není žádná závratná částka.
No a tady jenom vidíme stav použití dalších budov. Já bych řekl, že pro dnešek to je momentálně vše a další věci si když tak ukážeme v dalším videu. Tak jo, mějte se pěkně, čau.